historické předměty, které jsou zahaleny tajemstvím. Už jen myšlenka, že jsme identifikovali místo, které je spojené s Kajfášem, jeho hrobkou a jeho kostnicí, je mimořádné. A zkoumání, které nás posune o hodně kroků blíž k pravdě. Mohl bych prostě říci, prostě tomu nevěřím, je to nesmysl. Avšak navzdory mému skepticismu jsem byl přesvědčený, že si to zaslouží podrobnější průzkum. Biblické záhady v pátek ve 20:25 na CS Mystery.